Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 42. 29. 73. 52. 69. 34. 12. 14. 58. 27. 47. 72. 17. 33. 67. 43. 15. 46. 66. A číslo 31. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Dva, osm, dva, čtyři, jedna a čtyři. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.